Nazdárek, vítám vás u dalšího dílu z Uncharted Territory. Určitě už jste se nemohli dočkat, jak budeme pokračovat. Naposledy jsme získali vlnu, takže tu jsme si dali, tam byla to bílá a ještě jednu máme tam v truhle, ale teďka tam určitě nepůjdeme, třeba když nám nebude dařit. Dneska nám zbývá poslední místnost v sekci 1. Jestli si dobře pamatuju, tak byla lávová, takže se tam budeme muset zase přes kole dostat. Jinak za kamerou jsem si vzal pár věcí, nakopal jsem si cobblestone, 23 šípů, luky, meče a pár trochu jídla. Vzal jsem si sebou i česku, že si tam pak dám věci nějaký, který nebudu potřebovat, třeba tu enderpearlu, sekírku, abych o to hnedka nepřišel. A co ještě tady? Aha, takže tady už moc nic nebylo. Akorát jsem to zničil, ale mám vozejček. Mám vozejček další, ale dáme sem kole. Sekce van, no tak my tam pojedeme. Tam ten vozejček prdnu sem, jestli ho mám ještě. A i ten frame třeba sem. No nic, jedeme do sekce 1. Jo, ještě, neřekl jsem, jsem tady sám, Flight tady se mnou není, takže dneska musíme všechno zvládnout sami a doufáme, že nám to půjde. V minulém díle jsme získali sice vlnu, ale nevšimli jsme si, že se nám vyplo nahrávání nebo došlo místo na disku, takže 10 minut jsme tady mluvili jen pro sebe, ale tam už moc spavnerů nebylo. Takže to jsme dokončili hned a ještě jsme vám to pak na konci ukázali. Dneska už to bude asi horší, jen doufám, že nebudu mít nějaký větší lagy, protože tam bude láva. Dobrý, jsme tady. Já se vždycky musím pijat do té truhly, jestli tam něco není, protože já na to zapomenu. Tady jsou ty jablíčka, ty by se určitě mohly hodit. Tak já si jedno vezmu. Instant heal. Já si musím pak podívat, co znamená třeba to satiation, absorption. To vůbec nevím. Musím se pak podívat, abych si to nevypil, bylo mě to tam k ničemu. Takže jdeme tam. Jo, torčky mám, už jsem se lehl, že jsem si nevzal torčky. Takže sekce 1. Desolate Blast Foundry. Takže jsme tady, co nám píšou ještě zde? Aby Azarian Officials. Pěkný, takže vidím, že už to začíná hned tady, takže sem si prdnem truhlu. Dáme sem si ty jabka, tu sekirku taky zatím nepotřebujem, tohle. A dáme se asi na průzkum. Nemuselo by to být, hele, tam už vidím spavnerek jeden před náma. Hele, tady padá láva normálně. Takže když sem takhle naběhnu. Tady to takhle osvítím. Oh, to jsou skeletoni, to jsou skeletoni. S těma pryčači, tady zombíci, ty a tak taky pryč. Hele, tady si zapnem světlo. Není to past? Je to past, je to past, já jsem to věděl. Tady je ještě na skeletony. Taky pryč. A teďka co to odbouchlo, jestli tam nebylo něco důležitýho. To je jedno, zatím tady znič... To jsou dispenzery. A zatím tady zničíme ty spavnery. Určitě by, kdyby, hele, česká. Oh my god. Čekaj, tady byl ještě někde spavner, ne? Já už jsem to vybral. Jen já se bojím, aby tady nebylo víc pastí. No tady do té česky už jsem se podíval. Takže to už bude v pohodě. Tak počkat, uděláme to takhle, všechny věci přenesu tam dopředu. A tady ta česka. To snad nebude pást. Dobrý. Oh, zase, ale zlatej. Ale hodně silnej, hodně silnej. Dobrý. Takže ty věci mrsknu tam dopředu, no takhle si zahrávat, ty skákat na kraje k lávě. Jen je tady hodně lávy, tak doufám, že se to nebude nějak extra lagovat. Ale dvě česky pro začátek, tak to bude asi nějaký maso tady. Speed, Regeneration, Blindness. To Blindness nevím, ostatní vím. Prut, šípy určitě polovinu tady nechám, tohle. Ten meč si možná vezmu, místo toho železného. Nad něj si dám, no vedle něj bych si měl dát kamenej. Protože ten rychle dojde, ten zlatý, tak abych pak měl nějaký věci. Jasně, měl jsem si vzít česku tam ještě. Tak ještě zajdem zpátky pro tu česku.
A jak padá ta láva, to je hustý. A tady to jsou pece. To nejsou dispenzery, já jsem se spletl. Tak zase bude taková nerozbitná truhla, jak minule. Tady to je nějaký... Hele, tam jsou obří česky. Tam jsou obří česky. Oh my god. Já to budu chodit zase opatrně, musím si hlavně hlídat čas, teď mě napadlo. Tak tohle nepotřebujeme a ostatní již si vezmeme sebou asi. Dobrý, jdeme dál. Teď nevím, jestli mám jít doprava. Tam je to takový nebezpečný, jestli tam bude nějaký skeleton spawner. Že by mě mohl sestřelit. Do té lávy. Tak za prvé si to udělám takhle bezpečnější, trošku širší. Je tam nějaká cedulka. Hlavně, aby nepřišlo něco za mnou. A osvětlovat, nezapomenout. Ježiš, on to vede ještě někam dolů pod to. Ježiši Kriste. Co to je? Tady bylo, utíkáme nebezpečně pomalu. Použij pouze něco. Emergency to je nějaký záchran, ne? Pojďme stejně nahoru. Nebo prokopeme se k té čestě. Fuj, já úplně jsem se lekl k ty TNTčka, co to je. Aha, tak trošku vedle jsem kopal. Nebude to nějaká past? To by určitě nějaká past mohla být. Ale vypadá to, že ne, tak se podíváme. Oh, fire resistance, hodí se. Fire protection, blast protection, fire protection a kůže. Takže to se určitě hodí, není nad tím ještě něco? Ne. Ty truhly ty bych si mohl vzít. Abych sem pak neletěl zpátky, ale to fire resistance, to si ušetřím, až se dostanu někam dál, až to bude víc hardcore, kdyby mi schodili. Takže ať tam neběháme ještě jak daleko, tak si dáme ještě jednu čestu tady. Ale tady ty kalhotky ty si vezmu. Protože to je fire, tady fire a blast, takže hodně dobrý. Nebo lepší než to, co máme. A ten lektvar si tady taky nechám, protože ještě nevím, co mě všechno čeká. A teď je otázka, jestli mám jít tam dál někudy. Pak proč je nahoře tohle, to je asi... A jo, a ještě kam vedou tyhle schody? Slepice. Uhlího je tady hodně. Oh, ten... Počkej, tak ono to bouchlo tady? Tady jsou TNTčka. Tamhle je spawner, ten vidím. Aha, těch spawnerů je tady víc. To bylo na creepery a tady bude... Na skeletony. Tak hlavně ten na skeletony zničit. Tady kape láva z vrchu. Nechat osvětleno, to je důležitý. Tam byla torčka, už tam nejdu pro ní. A ještě tadyhle na ty zombíky. Co teďka udělat? Co teď? Pozor, tamhle je nějaký spawner, teď jsem si všiml na dálku. Tak bouchni. Bouchnu a spawner zničil, ale to mě záhada ty téčka, tady byly ty česká, jak jsem šel teďka nahoru. Ale moc příšer tady zatím není. Jo, krumpáč, torčky. Krumpáč a torčky, tady je pavouk zlej, tak utíkej, ha, zombík už se spavnul nějaký. Jo, tam ten spawner jsem nezničil, proč jsem utek? Proč jsem utekl? Ty TNTčka ty si skopu asi.
Tady vajíčko, hodí se určitě. Uhlí teďka kopat nebudu a ty ten tečka si teda vezmu. O, počkat, on to nejde skopat krumpáče. Co to je? Tady chodili normálně. Ne. Mě to spálilo uhlí, co mě vybouchlo pěkně. To je jedno, tady slepičku určitě taky pokosíme a hned si ji upečeme tím mečem. Dobrý, paráda. Zatím to jde v celku v klidu, tady zatím nějaký spavnery na začátku nebyly. Tohle vezmeme a vrátíme se dopředu do truhly. Do předičku, do truhlíčky. Tak, všechno si sem nasekáme. Nepotřebujeme nic teďka. Tak, najíme se. Jestli on ty schody dolů byly jen kvůli tomu, tak to nevím. Kvůli tomu uhlí, jako za uhlí děkujeme. A počkat, on to vede ještě tamhle dolů někam. Takže by tam bouchly ty TNTčka? Že by tady bouchly TNTčka? Je mi to záhada, kde to bouchalo, ale že by si tady zasničili, když tady dělali takovouhle podlahu. To se mi zase nezdá a myslím si, že tady nic nebude. Můžeme to tu maximálně osvětlit. No jinak v minulém díle jsme hráli a ani jednou jsem neumřel. Takže ještě tamhle to možná osvětlím. A teďka nahoru už asi nic. Teď nevím, jestli mám jít někam tadyhle po okraji. Jen se tak aspoň podívat a on to tady končí stejně asi. Tady to končí, takže se vrátíme na začátek a budeme muset jít přes mostek. Ale dobrý, tady jsme našli nějaký uhlí, pár spavnerů tam bylo a stihli jsme hnedka osvítit. Takže to bylo v pohodě. Škoda, že ještě nemáme železo. Mohli bychom si dělat brnění a všechno takovéhle věci. Tak, nahoře. Já se bojím, aby ta... Ale tady nemůže být asi pastička nějaká. Oh, sekírka. Tak ještě se sekírkou se vrátím. Předtím jsem se tam nepodíval. Tak, a teďka můžeme pokračovat. Ale tady jak ta láva padá, to je hustárna, to je hustárna. Oh, teď se máme spat tady. Ale tam je spavnerů postel, tam je. Oh my god. Rychle osvítit, ať se to nespavnuje. Tady bude asi past, ne? Zase nějaká. Teď to můžeme zničit. Než to spavne něco. A někde slyším zombíka, ale to bylo asi někde pode mnou. Co tady ty pece? Tak past asi nic. A tady taky nic, žádná past? Pode mnou už se to začíná množit pěkně. Pěkně se to tam začíná množit. Takže česká. Protection Unbreaking. A já mám, jsem si vzal Fire Protection. Tyhle jsou určitě pěkný, ale nechci je, nechci. Teď nevím, jestli mám jít dolů po schodech, nebo si to někde skopat radši. Že bych šel někde tady tudy. Tam je skeleton, takže toho zabít hnedka. Hnedka jak to půjde. Zatím to teda moc nejde, no. Kolik tam je příšer? Oh, držím se na kraji, sestřelil mě.
skeleto, ne! Umírám, takže vrátíme se, kde jsem, tady na začátku úplně, takže fire resistenci vezmeme. Ale teď jsme přišli o všechny ty věci. O všechny věci, co jsme měli. A to jakože fakt byly dobrý, ty věci, no, oh my god. A já myslím, že se udržím, ale já jsem tam vykopal, on se tam objevil další skeleton. Tak jak na začátku to vypadalo v klidu, tak teď už to bude asi horší. A o nějaký věci jsem si tam nechal, jako. A jsme v nějaký buglí ve vozejčku. Ale jedeme. Ale mohl by to taky jet rychle, jestli to brzdím těma nohama venku, viď. Zadkem dřu okolo je, vozejček nahoře, já dole, tak trošku buglí. Nejhorší, že já si pro ty věci ani nedoběhnu, protože mě to všechno schořelo. Tak můžeme běžet znova tam, ještě že jsme si tam nějaký ty věci nechali. Nějaký věci jsme si na začátku... No, torčky jsme si tam nenechali. Oh my god, to, tak o ty jsem přišel, to mě teďka ani nenapadlo. Takže meč si vezmu. Boty. Melouny, tak meč si dáme sem. Tohle sem. Voluk, takže šípy už nepotřebuju. Nějaký bloky. OK, tohleto. Torčky, no neuděláme. Já si vezmu i Golden Apple a ten lektvar mám tam, takže teď tady toho víc nemám. No jo, tak bohužel o věci jsme přišli, hleda, že bys tam něco udrželo, možná jo, ale nechci tam jít teďka. Dáme si ten Fire Resistance. Co bysme mohli využít ještě, už nic asi, co? Už nic. No, třeba kdybychom měli takový kýbl a lejt tam lávu. To by se taky asi vyplatilo. Ještě stejvem kalhoty. Najím se, rychle než tam naspavnou, ale to je zas chyba. Tohle a fire resistance. Tady to zahradím, ale tady nic není teďka, jak se sem předtím vzali, hej. Oh my god, takže já jsem zemřel úplně zbytečně. Tady už ale jsou ovšem. A jsem mrtvej, oh my god, ne, vo všechny věci zas. Ne, proč? Jak na ně? Lektvar mě nepomohl, nic. Jak na ně mám jít, hej? Vůbec, hej, já jsem teďka zas úplně rozložený, já vůbec nevím, co mám dělat. Vůbec nevím, co mám robit. Teď jsme sice nepřešli o věci. Jo, torčky, torčky, musím. Torčky, takže já si udělám dřevo a pak si tam budu muset nakopat něco. To dřevo si vezmu s sebou. No nic, tady nejsou nějaký torčky. Tady jsou glowstony. To asi stačit nebude. Je tam vozejček ještě? Teď nevím, doufám, že jo. Doufám, že tam bude vozejček, jinak... A jídlo? Hej, ono tam nebude jídlo, ne? Žádný.
Nebo bude, ale tak dva kousky možná. Jo, vozíč. Tady si vezmu ty glowstony aspoň. Popojedem. A jedeme. Ty vole, dvě smrti už. Já jsem to zakřik, jak jsem řekl, že jsme minule neumřeli vůbec nějak. Hej, že jsme nějaký zapadli. Že jsme neumřeli a teďka dvakrát, hej. Ale tam jsou čtyři spavnery, jeden jsem zničil, ale pak tam chodí, hodně tam chodí. Takže tam budu muset někudy jinudy. A nebo si vzít ten instant heal. Ale kdyby to bylo regeneration. Já jsem měl to jabko a to mě taky moc nepomohlo teda. Tři vozejky tady už mrsknutý. Tak mám si ještě vzít to jedno jablko o. Jedno jablíčko. Tady to nevím, co znamená. Instant heal si můžu vzít. Ale nevím, jestli ho použiju. Ale teďka mám ty nůžky na knockback, takže by to mohlo jakž tak šít. Tady si vezmeme kuře jedno. A ještě tohle brnko, no, to už nám moc nepomůže. A tohle nechám tady. A pro tručky se vrátím pak, když tak. Takže teď si dám to kuře. A pokusím se tam nějak dostat. Jestli teďka chcípnu, tak už tam pak nejdu a půjdu postupně. Protože to je hrozný teďka, co jsem udělal. Tam je nějaká čestka vzadu. Tak mám tam skočit hnedka bez rozmýšlení. Tak si dám regeneration. Aspoň zničit jeden. To se povedlo. Věci nějaký jsem vzal. Druhej. Teď to zastavit, než něco přijde. Teď dokonce železo z nějakého zomboně spadlo. Žeby. Asi jo. To je hnědý uhlí a jinak nic. Hej, tam nahoře byly ty, že jo? Jakoby páčky, že jsem mohl zapínat tady ty světla. Meč, hele, jabko dokonce nějaký. Button, torčky, ty se hoděj. Ty se hoděj a já tady to dám sem nahoru. A teď jsou zase pode mnou, že jo, tam. A hodně jich tam je, takže teďka už tam nepůjdem tak hrk. A půjdeme trošku postupnějíc. Zastavíme si to i tady. Tamhle vidím spawner. Tam teď ale nejdu. Tam teď ale nejdu a půjdeme někde tady tudy. Třeba nahoru. A podíváme se, co je tady. Tady je spawner. Tamhle je další spawner. A tady už se spavnou zombík. Hlavně netřísknu do TNTčka. Oh, to je na creepery. To byl na creepery. A ještě tady ten spavner rychle dělej, dělej, dělej. Dobrý. Koule, jasný, Battle of Enchanting, jídlo, dobrý. Ty TNTčka nechám. Nemají tady nějak navedený? Asi ne, tady ho nic. Nic, já se bojím, aby to nebouchlo. A ta česka? Nějaká past? Asi ne. Jo, jestli jsi tam díval, víš. A tady uhlí. A tady to, takže tady nic moc. A nějak, kdybych viděl třeba, kde vlna, to bude někde tady dozadu, ne? Takže když se dostanu tady tudy už jenom. Tamhle vlna asi nebude, když tam teče láva. Když si bych se... Jo, to je dokola, tamhle. Takže tady toho creepera.
Dáme toho creepera. Tam jich je dole. Potvůrek. Tady jsou koleje dokonce. Tamhle je spavner. Oh my god, to jsou blazerodi. To jsou blazerodi. Tam jsou blazerodi. Oh my god, já nemám ani luk. Takže nějak kdybych se tam prokopal zatím. Aby mě nikdo nenapadl ze zadu tady. Ale tam byly koleje nahoru pak. Ale blazové, hej. Ne, říkám blazerodi. To jsou to, co z nich padá. Ale blazové tam jsou. Oh my god. Na to byl ten fire resistance. To je 100%, abyste jí nemusel s nima takhle extrémně bojovat. Co mě to hitlo? Jo. Zombík tady natahuje ruku. Ten je taky vychcanej. A není tady už někde ten spavner? No, spavnujou se tady fest asi. Jak to slyším. Někde tady? Jo, tady je, tady je. Ne, to jsou zombíci. Já se musím vrátit a podívat se, kde si tam spavnujou. To bude někde dole. To oni se budou spavnovat někde dole. No, tak teď mě došlo jídlo ještě k tomu. Teď mě k tomu ještě došlo jídlo. Takže já se musím vrátit. Oh, jsem se lék, teď jsem se lék, hej. Nebo se najíst tady toho schnilýho. Jestli mě to něco přidá. Asi ne, co? Nahoře bylo jídlo, ale. Nahoře bylo dost jídla. Ale kde tam mají ten spawner, hej? Tam absolutně nic není vidět. Ale ono to stejně vede, ta cesta jenom sem. Takže kdybych se skopal sem dolů. Ale ještě tam jako nahoru, no to samozřejmě vede. Ale kdybych se skopal sem dolů, zase tam skočil, jenže... No to bude... Buď a nebo. Rychle najíst, než mě ubíde ještě půlka, dělej. Dobrý. Budeme chodit radši pomalejc. Teď nevím, kam odlítli blazerodí, blazové. A kdybych se podíval sem níž. A řekl vám, co tu najdu. Tak mi budete věřit, nebo ne? Tam byl skeleton. Už je tady víc skeletonů. A já nemám luk a to je špatný. Kolik je tady spavnerů? Že bych to zkusil sem. Zničil spavner? Nezničil spavner? Já jsem zničil spavner. Takže další. Zahradit. Tady je spavner. Na zombíky rychle skopat.
Dobrý. Dobrý. Teď nevím, jestli jim věřit na ty PC. Možná bychom mohli. A teď na tu Česku. Tu si radši zkusíme. Snad jo. Bodky, mám bodky. Uhlí, jo, uhlí se určitě hodí. A uděláme si torčky. Torčky si uděláme. Hop, takhle si to dáme. Uhlí si vezmu zpátky. Co kam teď? Co je nahoře? To by mě zajímalo taky, ale jen se bojím, že tady budou zombíci, že tady budou zombíci, dělej, dělej, skopej to, skopej to, skopej to, skopej to. Uf. Dej sem torčku. Výborně, co je píšou? Nesnáším práci nahoře vždy. Lalalala, dobrý. Nachystali nám tu nějaký překvápko? Asi ne. Bottle. Oh my god, iron. Já si to vezmu všechno. Všechno si to vezmu a odnesu si to tam dolů do té truhly. Tady to vezmu taky teda všechno. A hodím to tamhle do té truhličky. Ale pavouci, já bych potřeboval pavučinku nějakou. To tady nechám a tohle si teda vezmu, no. Tohle tady nechám, knockback tam mám. Nechám, už nic tu nenechám, protože nemám. Tu helmu říkám, že si vezmu, tak tohle tady nechám. Hop na palicu. A máme další, kam bych se dostal? Přes tohle. K tím blazerodům. Oh, tady to je ale nebezpečný, sem nejdu. A tamhle jsou nějaký blazerodí. Zase říkám blazerodí, blazové, no. Vy už víte, co to je snad. Když řeknu Blazerod, tak vám to je snad jasný už. A tamhle teda? Když slezu dolů, teď by tady nemuselo být moc skeletonů. Dělej skopat. Dobrý, skopáno. Tady zadělat. Aby se nikdo nemohl. A tam, ty už se blížíme někam dolů. Oh, hodně dolů. Jídlo to tu nechám. Vyspat se mám tady. Myslíte, že bude noc? Když jí skopu a vylezu zpátky nahoru. Hej, to by bylo dobrý, vyspat se tady, protože kdybych spat, tak bych se narodil vždycky jen tady a mohl bych dělat takový ty atentátnický ty. Hele, tady to jde vyspat se. Jen aby mě tu postel pak něco nezničilo. Potřebuju bloky, hlavně bloky. Ty jsou důležitý taky. Tady ho si můžu skopat nějaký bloky. Patnáct bloků, tak co máme tady? Knížky, ty se určitě budou hodit. A tam by mohla být. Tam by mohly být blazerodi. Co jinýho? Tam, no tady bude zombíku, tady bude zombíku. Že bych si vzal ty nůžky. Oh, malí zombíci. Ty tady proběhnou. Mrchy. Chcípni. Dobrý, posunuli jsme se dál, dáme si sem torčku.
Sem torčku, možná bychom to mohli zničit už. Jestli mi tam nevleze nějaký parchant. Dobrý, tamhle nedostanem. Ale tam jsou blaze rodí a já už jsem si ten fire resistance vzal. Blazeové zase, oh my god. Dobrý, zahrazeno. Teď tady toho sejmout. Dej luk. Nedal luk. Ale je tam vlna. Tak prokopat se nějak k vlně. Tady je láva. Už nahrávám 36 minut. Ale mohli bychom to dokončit. Už jsme blízko. Jsme hodně blízko. A já si myslím, že jsme u vlny. Je to tak, že jsme u vlny. Ale je tu hodně příšer, doufám, že to nějak nerozbijou. Oranžová vlna. Tu Česku došáhnu? Došáhnu! Oh my god, všechno berem, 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 berem. Tady to radši zadělám nějak. Ježiš, musím vlnou, hej. Teď jsem se tady úplně zabarikádoval. Co mám dělat, co mám dělat? Tohle skopat. Tak, jsem nahoře. Jsem nahoře pryč, úplně Ježiš, teď jsem se že padám zas. Já už všude vidím, že padám. Tady jsem se vyspal, takže nesmím chcípnout, jak budu narozený tady. Česky tady nechávám, já už na to teďka kašlu. Doběhnu domů, takže dám speedlaps, než doběhnu domů. Mějte se zatím a pak se rozloučíme. Takže už se pomalinku blížím domů, musel jsem tam nechat hodně věcí, ale bral jsem ty nejcennější, takže mám plný inventář, jinak doběhnu nahoru, tak vám ho ukážu. Vůbec jsem nevěděl prostě, co mám brát, co tam mám nechat. Jasně, můžeme se tam někdy vrátit, nechali jsme tam i česky, do kterých jsme se nepodívali. Třeba tam byly ty blazerodi, ale já jsem tam prostě nechtěl jít. Koukejte, co jsem pobral jako Unbreaking, Fire Aspect, Fire Protection at Thorns. Můžeme to vlastně dát, máme kovadlinu, ale hlavně co máme, jsou dvě vlny a my použijeme jednu a přesně za tuhle a je to oranžová vlna, takže dnešní úkol splněn a tímhle se s vámi rozloučím. Takže vidíte, jak jsem oblečený většinou do fialova, jak to je všechno enchantovaný, ale jinak úspěch, sice delší dílek, takových 40 minut bude mít, ale to nevadí, hlavně, že je vlna. Bylo to takový těžší už, dvakrát jsem umřel, ale fajn, až to vidí fighter, bude určitě rád, protože, ale příště hraje on, takže on bude muset jít někde tady dolů, jak tam je ta cesta, protože tam už nic nepokračovalo. Hleda, že by tam bylo nějaký rozcestí někde dál, ale třeba taky ne, no, nepodívali jsme se, kam jsme se nepodívali. Všude jsme se dívali, hleda, že by tam bylo něco ukrytýho.
To je jedno, ale máme splněno, takže se mějte hezky, uvidíme se u dalšího dílu příště, Flighter bude zase další vlnu, jednu máme ještě jen v Česce, ale to nevadí, takže se mějte hezky, dejte like, odběr, sdílejte videa a čau čau.